Rejtrorous, můj šťavnatý zahradní šnečku, tak koho budeme dneska strašit? Vazovský, včera si nevyplnil papíry. A ty zatracený papíry, nebylo by snaží, kdyby je všechny vítr odvá. Zhasneš to už konečně? Vydrž. Už? 5 minut. To jsi říkal před 5 minutama. Za chvilku. Už? Já třeba zítra fakt brzo stávám. Ježiši, to malá lampička, s tím se dá... Čeká jsem, aby zhasnul! Co to děláte? Hrajem s tebou hru, který říkám mutantská ruleta. Můžeš z ní vyváznout hezky jako já, nebo se změnit v něco odporného a deformovaného jako tady Mikey. Hele! Volal jste mě, šéfe? Ano, Martine. Máte padáka. Proč? Držíte lidem otevřené dveře a přejete jim při odchodu pěkný den. Jen jsem chtěl být milý. Martine, ale tohle je věznice. Bum, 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 miluju šikanu holek. Bum, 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 páč mám místo klády. Prosím. Mám sobě nějaký svin. To už jste zase vy? Už mi nikdy nevolejte. Tak už i vám volaj. Jo. Vám taky? Jo! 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 A nezajdem na večeři? Jo! No tak jdem! I'm sexy and I know it. Podívejte se do kamery a usmíte. Tak jo, tak jo. Ukaž, jak to vypadá. Ne, tak to jdeme znova. Ty vole, já nemám sourozence, takže jsem nikdy nebyl na Palandě. Můžu být nahoře? Jo, můžu. Ta matrace je tvrdá jak debil, ježiši. Ty vole, můžeš přestat držovat, ty vole, to je jak s malým, no tak to nedal, no. No ale jako mohl jsem být první, že jo, já jsem 12, tak jsem nasraný. Hele, já mám místo sušenky, ale jako Niveo, ty vole, někomu se to ztratilo, asi zamíchali jste to blbě. Ty vole, my máme takový štěstí, ještě že proti nám je ten zájezd seniorů, ty vole. Ty máš kaktus? Jo. Dej ten kaktus Hele, sem. Ale seber tam, když tak ty... Polož ten kaktus, gamer. Počkej. Říkám ti, polož ten kaktus. Musíme sebrat kytičky.
Ne, pokud tam nepoložíš ten kaktus, tak ti tam pořád bude vystrkovat prdel a ty tam nepoložíš ty kytičky. Žlutá, počkej. Mám kytičky? Jo, mám jich. Kolik dej mi ten kaktus, gamer. Nic, podej mi lopatu. Měl jsi vzít lopatu. No tak jsem zapomněl, no. Jdeme zakopat tělo a ty zapomeneš lopatu? Fajn, tady je. Kde jsi sakra vzal? Byla v batohu. Štěpáne, do tohohle se nemohla vejít lopata. Byla tam stejně jako tahle ta židle. Dobře, poradím vám. Traktor? Ježiši Kriste! Je to traktor? Není to traktor! Ale potenciál to má. Poradím vám znovu. Bobulky. Traktor s bobulema. Já se to... Bo, vy jste... Kámo, to není možný tohleto. Já vím, počkej. Náhrdelník. Ne! Kámo, ne! I don't even bother, I could do it all my life. So tell me if you wanna, cause I got this feeling. I wanna hear you say it, cause I can't believe it. With every touch of you, it's like I started dreaming. Cause heaven's not that far away. And I'll be singing la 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 la. You're breaking me la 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 la. Ty vole, to je sešu. No p***i, ty vole! No tak to je v prdeli, ty vole. Měl jsi vzít lopatu. No tak jsem zapomněl, no. Jdeme zakopat tělo a ty zapomeneš lopatu? Fajn, tady je. Kde jsi sakra vzal? Byla v batohu. Štěpáne, do tohohle se nemohla vejít lopata. Byla tam stejně jako tahle ta židle. Můžeš mi ukázat, jak jsi to provedl? Vzal jsem ten levák. Ano. Strčil do něj ruku. Pokračuj. Zašmátral. Aha. A vytáhl lopatu. Co se to do prasele právě stalo? Hele, krumpáč. Kde jsi k tomu vaku sakra přišel? To prostě ležel na zemi, nebo? Hele, vak na zemi. Víceméně. Zbav se toho, dokud můžeš! Hele, vak na zemi. O! Oh! To je bylej Mr. Spider-Man! Peter Parker! To než pekáčku. What? Dáte si hamburger? No! I have sandwich. Je mi zle. Haj zle. Very not good. Very, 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 very no good, no good, not good. První krok. Odhrneme starý krmeň. A nech toho Arnošte. Druhý krok. Zameteme prach a špínu. Arnošta, tebe už nakopnu. Třetí krok. Nasypeme šrot. Pane bože! Hezky tam skoč a zachrání. Já tam skákat nebudu, skoči tam sám. Já nikam nejdu, já mám batoh. S batohem se do vody neleze, to ví každej. Dobrý den, vítejte v Mengeleho továrně na děti, račte si přát, milostivá. Dobrý den, ráda bych reklamovala dítě. Čau. Samozřejmě, mohla byste mi prosím popsat jeho závadu? Je to youtuber. Můj ty Tondo, naše společnost se tímto hluboce omlouvá za způsobené potíže. V takovýchto případech samozřejmě poskytujeme okamžitou náhradu vaší ratolesti. Prosím. A guten tag, naše pravidelná a oblíbená zákaznice. Hanzi, udělej paní kávu. Jak vám mohu pomoci? Já dávám výpověď. Scheiße, ich möchte keine Tiere sehen.